Hello there, tady Heresy Lord z DameHeroes.cz a vítejte u Call of Duty Modern Warfare 2. U nejlepšího dílu Call of Duty, co jsme se kdy dočkali. Dílu, který nám přivedl epizodu No Russians. Přinesl nám věznici. Přinesl nám toho nejlepšího kapitána Price. A přivedl nám generála Shepherda, Makarova a klasický záporáky v naší oblíbené Call of Duty sérii. Call of Duty Modern Warfare 2 jsem dohrál minimálně 10krát za celou dobu. Prostě hraju ho na nejlepší obtížnost. No, k té obtížnosti. Obtížnost si vybereme, až teďka začneme. Já rovnou zahájím hru a jedna taková dobrá zpráva. Pravděpodobně v příští epizodě budu mít v této hře češtinu. Takže teďka si dáme v prvním dílu ten tutoriál a hnedka tu oficiální misi, tu první, si dáme s češtinou, pokud to dopadne. Takže jo, jdeme na to. Užijte si první cutscénu. The more things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head. We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change. The rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too. Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open. Got a new badge hit in the pit today, sir. I'll send you the best I find. Tak jo, jdem na to. SSD, den 1, 15:30, Private Joseph Allen, 75. Ranger Revy, Afghanistan. Welcome to Pull the Trigger 101. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done. No offense. Cvičíme arabáši. Yeah. Firing from the hip and spraying bullets all over the range. You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show them what I'm talking about. Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point. Just fire from the hip. No. See what I mean? He sprayed bullets all over the damn place. You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance. Private Allen, show our friends here how the Rangers take down the target. Crouch first, then aim down your sight at the target. That's all there is to it. You want your targets to go down, you gotta aim down your sight. Oh, hi. Your target is behind light cover. Remember that certain weapons can penetrate and hit your targets. Jinak, já to tady na vteřinku zastoj. Ano, můžete si všimnout, ten dubbing je nějaký divný. No, jelikož mám tohle Steamovou verzi a ona jaksi mně přijde, že to je trošku starší, no, tak to zní, jak to zní, jak když půjdu tady do zvuku. Tady audio. No, mono, ale když to mám na stereo, tak to zní úplně stejně. No, granáty. Sorry! Sorry, Foley.
You need to know how to toss a frag grenade. Toss the grenade down the range. Když je člověk zvyklý být si brát Ečkem. Note that frags tend to roll on sloped surfaces. So think twice before tossing one up here. Alright. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepard wants to see you run the course. Ah, bože. Borci hrajou basket. Strebo paluješ. Kopretová muzika, pravděpodobně. Jinak o hudbu se nám zde postaral úžasný Hans Zimmer. Je fantastická. Abrams, F-15, Super Stallion. Tam je tu druhej. ACčko. Zapnutý. Všimněte si jednu věc na té ACS-30. On nemá zapnutý motor. A hlavně má zasunutý podvozek. Tohle je totiž model, co lítá ve vzduchu, když hrajete nějakou misi. Pozor na to. Pick up Desert Eagle. Our General Shepard wants to pull a shooter from our unit for some special op. Anyway, he's up there in observation. Do me a favor, try switching to your sidearm. You see how fast that was? Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Magica. Well, smile for the cameras and don't miss. Shepard's gonna be watching. Okay, head on in. Odiga. Timer starts as soon as the first target pops. Go, go, go! Stop firing from the head! He ain't gonna get sight! Hang clear! Move in that building! Up the stairs! I feel... Reload. Sakra, zastřel jsem dítě. Jo, jedno jsem. Regular? A proč ne? Head upstairs, regroup with the others. All other units, give to you victory. We're headed out. Go, Bruce. Yeah, I'll put you. Everyone get to your vehicle. We're moving out. Private wing. Jdem na to. Bude to bohu. Jdem na to. A víte co? Já teď mám magický střih a dám tam to češtinu. A jsem zpátky, asi po nějakých těch dvou, třech minutkách. Co jsem to extrahoval, asi 10 minut se to instalovalo. Když tak odkaz bude v popisku. Jdeme na to. US Army Rangers. Private Joseph Allen. Tohle bude hustý. Tohle mě si mám rád. Hodně. Military force in the history of man. Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out.
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel. Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it. This is a time for heroes, a time for legends. History is written by the victors. Let's get to work. Ta čeština je dobrá. Šepra se nevolvaje v ruce. We are leaving! Je to strašně na vás. Dobrá rána. Jau. Arabaš. Za chvilku půjdu na most. Nubby. Solid copy on the 2-1. Rolling it now. Target. How so then? Borec vystřelil to RPGčko do vzduchu. Čeby, to je všechno. Tam už nikdo není, dobrý. Jdeme nahoru. Dostaň si do svého hlavy. Pravdu. Jak si dala vrát? Já jsem prašil. A, mariňáci s telefonama. Fuck you. Je to ta vysoká. Rozestavená. Ty vole, ten výbuch mi dropl FPSka tak o 10. Punta Gorda. Dona. Tohle nepřepsali, koukám. Ježko. Hlásí naše pozice. Show. Hey, Scott, I'll fight.
sekvence je trošku... Je to trošku zasekané. Trošku jsme si pomohli. Jo, skriptovaný RPGčko. Okej. Okay. A on má skara. Dobráku. Dej to sem. Jau, mě pršil pažbou. Pokud se... Oni přepsali ty citáty, nice. Za to jsem asi nejreč. Jau, jo hrp, get the cover. Glock 18. Kolo to? Bude bum, nechoď tam. Bole. Parka. It's a collage. To není 47, ale dobře. Jau, vole. Dick Cheney! Bože. No, neříkej, já jsem na ní šlápnul. Marapšinu. It's a foul boy. Uralis. Let's go. Granáta vůbec jsem tam měl. Dobrý. Nice. Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to the rally point.
cara. Acei, põe. Damn Foley. Vrtulník ti odletěl, šéfe. CIA. Das Porok, eh? So how do I look? Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment. So Makarov is the prize. Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141. Best hand-picked group of warriors on the planet. 141. It's an honor, sir. Where do I meet the rest of the team? They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines. Their feet wet? Imagine they're just about freezing right now. Soap. Oh god. Tahle mise. Migus. Zahodil z doutník. Pořád tohle vypadá nehorázně. Nebezpečí. Šmarna, pano. Se mi na kotku vždycky líbilo ty oblasti, kde se nacházíte. Prostě jsme v posraných Himalájích. Cepíny. Co? Migus za 3, 2, 1. Stále si to pamatuju. Proč tyhle sekvence nejsou třeba v nových Fallouts? Protože by nedávali smysl. Jo, a tady dávají smysl? Jo, je to Bžunda. Soupe! Teď já se nepouštím. Kamaráde, vypadáš nějak loupoli. Pojď. Masena a USBčka. A Herbert de Pervert. Ty máš jen 14, já chci taky. Roach, check your heartbeat sensor. You should be able to see me on the scope. That blue dot is me. Ano, já vím, jak to funguje. Contacts will show up as white dots. Roach, these muppets have no idea where he is. Tuhle misi mám rád. Nakonec vždycky jsem si říkal, co jsou tyhle věci. Munice a jílo. Přijde, že tam sněh a bouře byla větší. Taky ty vole, kdybys přede mě nelez, tak zabiju oba. Soup. Pick up the gun. Famas. No tohle jsem chtěl.
ti vedi già Overwatch, fai a Rudion. Sneaky, sneaky, sneaky. Neříkej. Buď jako duch. Mám být jako ghost. Dobře. Tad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 a. Russian. Tady prej někdo je. Au. Ty jsi to neslyšel, jo? P90. Rusáci a mají P90. A Famase. Proč mají Famase? Tam je spíš máte víc než ta P90. A hlavně měl AUG. Vole, já se lek. Ale tam štěm. Jak? Vole, to nedává nic taky, na tyhle obtížnosti. Ne! Is a dude. I'll take this one. Oh no, talk. Approach the fueling stations near the northeast corner of the runway. Migos. Hold up. I'm seeing some activity on the runway. The truck's coming back. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station. You found it. C4, boom. I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by. Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Reach you there. Oscar Mike, hide. Co? On to do prdele přežil do ty palice. Proč nic není na bytýdy? Jsem do skriptované oblasti. Jo, sorry, co opa. Jenom jeden soupeř. Ale jsem toho nemůžu zastřelit. Go
najednou počasí, ty vole, jaký by bylo léto. Plevku. Sladu. Už jsem čekal nápis Friendly Fire, but not be tolerated, to je míčko. Opatry. Tak sypně, ty vole. Okej, mám tady degena. Prej mě kryješ. Jo, jdu. Brokovnici. Jo, jsem z pasku. Ty vole. Ten člověk spamuje levý tlačítko, ale to nevystřelil. No, tak byli. Bachatně nepřijedou, to se většinou. A bude dneska senka. Nejoblíbenější část je dneska. Jde na to, ují. A do problém. Emička, strávám. No chodím, kde jsem sebral toho golka? Co? Já jo. Oj, blin, oj, blin, oj, oj, oj. Fuck, fuck. A do prdele boss fight. Pojď, chci tě. Ty vole. Uiii. Hlavně to nemrdnou do strojů. Fuj, já těm projel. Hezký. Načítej se. Ať to můžu skipnout, tak. A my? Oh no. Oh no. Ne, to teďka nedáme. To teďka nedáme. Na to si musíte počkat. Jo. Ne rusky. Ale ne. Remember, no Russian. No Russian.
To si dáme přeskočit mysli. Já zapomněl, že to se přijde. Dobře. To si dáme v příští misi, v příští epizodě. A já děkuju, že jste sledovali. My si uvidíme u další produkce. Pokud samozřejmě budete chtít pokračování z Call of Duty série, není problém. Rád si s vámi zahraju třeba Ghosty, nebo něco podobného. Nebo třeba druhoválečné Call of Duty. Tak jo. Já děkuji, že jste sledovali a my se uvidíme u další produkce. Ciao.